všichni, tady Sage. Dnes uvidíte náš první Marvel Avengers rozbor Lego Setu. Set má název Iron Manův robot a sériové číslo 76140. Lego Set má 148 kostek a je doporučený od věku 6 let. Dostanete minifigurku Iron Mana s vystřelovacími prvky a jeho robota s kanónem. Nejdříve si rozebereme minifigurku a pak robota. Minifigurka vypadá velice dobře. Helma sice není otevírací jako u většiny Iron Manových helem, ale to nevadí. Hlava samotná má dva obličeje, jeden s promítnutým displejem k boji a jeden normální obličej Tonyho Starka. Obličej je zpracovaný jako u posledních Iron minifigurek. Pojďme se přesunout k robotovi. Robot měří přes 12 cm na výšku, 9 cm na šířku a 9 cm do hloubky. Kokpit robota je otevírací, takže je snadné minifigurku vložit nebo vyjmout. Robot má také pohyblivé končetiny, se kterými se dobře manipuluje díky kloubům. Dále je zde na zádech nové dělo, které jsme zatím u jiných setů neviděli. Na setu je sice znát jeho nižší cena, která nedovolila, aby měl set propracovanější design, ale i tak se nám set velice líbí. Nejdůležitější na tomto setu jsou herní schopnosti. Jak už jsem říkal, robotovi se dá otevřít kokpit a dá se do něj dát minifigurka. Robotovi končetiny jsou manipulovatelné a z děla se dají vystřelit tři střely. Celkově se nám set líbí hodně ze stránky herní, ale také i ze stránky designu. Myslíme si, že je Iron Man mech ideální set na hraní a nikoho neurazí. Cena 249 korun je příjemná a dostanete hodnotnou minifigurku Iron Mana spolu s hezkým robotem. Jak už je asi z našeho hodnocení znát, tak vás ani nemůže překvapit, že vám se doporučujeme. Pokud byste chtěli další LEGO sety tohoto typu, tak vám můžeme doporučit LEGO sety Spider-Manův robot se sériovým číslem 76146, Aset Thanosův robot se sériovým číslem 76141. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a jestli chcete vidět naší další tvorbu, dejte odběr. A nezapomeňte kliknout na zvoneček. Loučí se s vámi Sage.